Dámy a pánové, na dráze číslo 1 vidíme přicházet závodnici z Radbuzy Plzeň, Alexandru Heltovou. Na dráhu číslo 2 dorazí určitě závodnice ze Spartaku Uherský Brod. Už ji vidíme na obrazovce, Štěpánka Michalčíková. Třetí dráha nepatří nikomu jinému než Kristýně Ruškové, Kometa Brno. Na dráhu číslo 4 dorazí její oddílová kolegyně Petra Sedlecká. Na dráhu číslo 5 přijde závodnice, která má výtečnou formu a to všichni dobře víme. Je to závodnice plaveckého klubu Příbram, Kateřina Laňka-Laňková. Na šestou dráhu vidíme přicházet závodnici z Krokodýlu Brno, Marii Magdalénu Olešovskou. Sedmá dráha je připravena pro závodnici z Univerzity Olomouc, Sofie Adolfová. A osmičku čtvrté nejrychlejší rozplavby na 400 polový závod uzavírá členka Spartaku Třebíč, Sára Doležalová. Letos nejrychlejší Kateřina Laňková na dlouhém bazénu, čas 5.17.78 zaplavaný v Bratislavě, takže určitě zajímavé výkony nás čekají a prostor už dávám vrchnímu rozhodčímu. Metrů a první nejrychlejší mezičas na obráce 33.28 Petra Sedlecká, Kateřina Laňková 33.34, Marie Magdalena Holešovská 34.33. A Petra Sedlecká krásným hladným motýlem si plave pro první mezičas po 100 metrech 1.11.64. Kateřina Laňková 1.13.75, Marie Magdalena Holešovská 1.14.96. To je zatím trojce, která se ujala vedení po stovce motýlkem a přichází na řadu znak, kde se plavkyně mohou trošičku vydýchat a nabrat trochu více sil do rozhodujícího úseku, do úseku prsou. Ten přechod z motýlku na znak mají plavci nejraději při polovce, protože po náročném nadech náročné motýlku přichází znak, kde si můžete dýchat daleko volněji než při tom motýlku. Ten rytmus dýchání je tam daleko jednodušší. Spousta plavců tam vždycky pozbírá po motýlku nové síly, aby právě potom v poslední dvoustovce prsa král dokázali ze sebe vymáčknout to, co v nich zbylo. A Petra Sedlecká ji po znaku v čele 2.35.39, nicméně na druhou pozici se probojovala Kristýna
Hrušková, 2:36:19, na třetí pozici Marie Magdalena Holešovská. Ale teďka už by dohoupnout Kateřina Laňková, protože to je specialistka na prsavé disciplíny. Uvidíme, jestli Kátě Laňkové zbylo tolik sil, aby se dostala postupně do čela této rozplavby. Petra Sedlecká 3:20:36, Kristýna Hrušková 3:22:70 a na třetí pozici Marie Magdalena Holešovská stále 3:27:08. Ten náskok Petry Sedlecké je ohromný. Tady si myslím, že si to nakonec mezi sebou rozdají komeťačky v drahách 4 a 3. Kristýna Hrušková letos na dlouhém bazénu nejlépe plavala v Ostravě 5:23:57. Tak uvidíme, jak to dopadne. Marie Magdalena Holešovská letos nejrychleji v Grazu 5:32:78. Petra Sedlecká letos nejrychleji v Ostravě 5:24:28. Petra Sedlecká v čele. Náskok do kraulu, 4 vteřiny před Kristýnou Hruškovou. Kateřina Laňková nakonec na třetí pozici. Ta se tam přece jenom na té prsové stovce probojovala před Marii Magdalenu Holešovskou a dokonce si získala i minutu, vteřinu a půl náskok zhruba. A ten kraul tedy rozhodne. Petra Sedlecká, velký náskok, posledních 50 metrů, ta si plave pro zlatou medaili. Ale určitě zajímavý souboj, budeme sledovat o stříbrnou pozici mezi Kristýnou Hruškovou a Kateřinou Laňkovou, protože ten rozdíl mezi těmito dvěma závodnicemi již není tak velký, jako byl po znaku. Marie Magdalena Holešovská na čtvrté pozici, ta už ztrácí na Kristýnu Laňkovou, na Kateřinu Laňkovou už ztrácí 4 vteřiny. Nicméně Petra Sedlecká je v cíli, poslední 3 metry, a zlatá medaile, vážení přátelé, má hodnotu 5:18:40. 5:18:40, Petra Sedlecká. Na druhé pozici Kristýna Hrušková, ale ne o moc velký rozdíl, 5:25:88. No a jako třetí Kateřina Laňková, 5:26:15, takže velice urputný souboj o tu stříbrnou medaili. Marie Magdalena Holešovská to výborně rozjela, nakonec čtvrtá, 5:31:75. No a Alexandra Heltová potom 5:36:41 jako pátá, no a další časy vidíte na tabuli.